Takže čau, já jsem Ondra. A čau, já jsem Nelly. Vás vítáme u dalšího videa. Dneska tu máme video z té naší série, kterou jsme rozjeli, kdy to bylo v dubnu. Já nevím. Vzpomínáme do dětství. Prostě hrajeme hry, které jsme hráli jako malí, anebo je hrajeme i dodnes, což je i dnešní případ. Protože schválně tipněte si, co děláte v IKTčku v hodině, když vám učitel dá volno. Jsme na mobilu. No a řekne vám, že na mobilu být nemůžete. My můžeme. No dobře, tak jako jasně, my taky po většinu času, ale tak jako... Vaříme. 1001 her někdy natočíme. To je celý web, ne? No ale něco tam má, třeba tu pecnu, to chápeš. Jo, a pasta dáme. Příště. No, druhá strana. Jože. Jsme taky červený, kurva. Vrajče. Je bak tady, no, ten půjde večer. No, takže no, prostě... Takže co tak hrajete? Třeba my, na, co si, když mi někdo řekne, ať si vybavím prostě základku a IKTčko a nějaké hry, tak se mi jako mezi prvními baví Oheň a voda. Ano. Protože to prostě ve škole hraješ furt. To kdyby si do Google ve škole dal tutorial H a napsal Oheň a voda, tak ti tam vyjede strašně moc výsledků, protože to hraje každý, si myslím. Mhm. Jo. Takže my asi nebudeme okecávat a jdeme asi rovnou hrát. Ano. Hrajeme teda jedničku. Myslím, no. Dobré, tak jdeme hrát. První level. První level, tak to bychom měli zvládnout, ne? Takže já jsem Oheň. Jo. A já si myslím, že princip této hry znáte asi všichni. Ano. Že tady není asi co, přes tu červenou, když tam, běžně to máme tak, že my můžeme chodit vždycky přes vodičku své barvičky. Šupej. Ty chodíš přes lávičku. Já chodím přes lávičku, ona chodí přes vodičku. Vlastníci znát budou. Můžeš. A... když je tam ta zelená, tak tam teda chcípáme oba, bohužel, je to tak? To je takovej... Dangerous. Dangerous, ano, open the finish door. Já jsem teda žena, ty si muž, to jsme trošku nevychytali. Nebo, ne, já jsem muž, ty si žena. Jo, jsem si popletl ty značky trošku. Nev. Jinak dáme dneska, bůh ví kolik levelů, no se z toho něco sestříhá. Přesně. V té škole se stejně nedostanete dále, jak třeba na 5-10 levelů, jo, protože ta hodina prostě má 45 minut, takže to je prostě také nereálné. A pokusíme se to hrát, jak nejlíp budeme umět, můžu první? A prostě nějak to zvládneme spolu. Šupej, neviděl. Uvidíme až na videu. Děkuji. Myslím, že teďka zatím máme pro časové podmínky do minuty to zvládnout, myslím. Nevím, jak to je u těch pozdějších levelů. No. Ty pítl, to je právě sofistikovaný. Je moc na přemýšlení hra, že? No, to po mně chcete moc vážení. Ty nice. Nám to nějak jde dneska. No, uvidíme, až třeba ty další levely tam. A tady bylo půl minuty. Možná, kdybych se nezbíral s tím diamantem, asi bychom neměli diamanty splněné, takže to také. Mně se nelíbí, jak to zoomuje. Jo, že? Ty vole, to je zelená, jo. Přesně tak. To bylo jen tak. To bylo ofous, vážení, to bylo ofous toto. Co? Jsem nechala diamanty někde? Jo, já jsem tam dva nevzala. Kam jdeme? Můžu se to doprava. Doprava dolů, pak půjdeme doprava dolů. Řešit. Jak jsme se rozoběhli oba. Jako já, když si, jako prostě, když mi někdo řekne Oheň a voda, poprosím tě bílé tlačítko, děkuji. Když mi prostě někdo řekne Oheň, mám tu jsem na dolů? Počkej. Jo, asi jo. No, komu tím prospějeme? Když já sem nemůžu? Mám spíš retry. Jo, dobře. Myslím, že to bude o něco lepší. Jo. Ok, já ti zapnu žlutou, ty mi zapneš zelenou. Teda modrou. Ti zapnu já. No, se si říká, že žlutou. No, to je... Ty jsi skočil pryč? Retry. Nesmíš skočit pryč. Dobře. A teďka jak? Skočíme tam naraz. A neskočíš pryč. 3, 2, 1, teď. No to, komu tím prospějete, co? Skoč. Co si moc nepomohla, jsem? Ty jsi tam moc brzy skočil. To si myslím, že nevybereš. Ale škoda, skoro. A no, já jsem to vlastně dávat nemusel, protože se nechci. Skač. I'm here, yes. Mrdáme na diamanty. Mrdáme diamanty. Mrda diamanty. Mrdat. Zvládli jsme to v čase, to je hlavní. Dole, ne, to je ten, co jsme neudělali. No právě. Ne, Ondřej, to nejde. Musíme se proto prostě nějak zžít. Musíme si udělat logiku, musíme udělat plán. Tak stůj tam, kde seš. Stojím. Ty teďka půjdeš dolů, otevřeme tu modrou. Bo já bych tam zahynul, nebo já bych to možná přežil, ale... Musím to posunout. Nice. Super. Pataka. To ti... Trošku prodloužený start. Tady máš potom asi ty běžet. Nevím, co kostku máme hodit asi dolů. Já tam mám možná skočit odsaď. Jo, pojď, ty mi to máš dít na to. A já to skočím odsaď. Ne, pojď tu kostku potřebuji dát sem. Potřebuju, bo tam jinak neskočím nahoru. To je diamant. Víš, ten zásadní. Tam neskočíš. Pousně. Tady, tam. Dívej, to tam neskočíš takhle. Tady si jedneš do hlavy, na to přeletíš. Jak možná, že jsem tam já dostala? Tak možná si šikovnější než já? Uj. A přemýšlím, jestli mám hodit dolů. Jo, to tam budeme potřebovat dole. Tady, víš? Různě. Už to pomačkat, to bude fungovat. Asi tak... tam hodit nemáme. A tak kamínám bychom ji měli dát, jo? Asi jo, ona se jenom prostě sekla, bude debilní. One very long digestive tract later. A jo. Já to teď došlo. Dvě minuty. Tak v pohodě. Tak jako to jako... Já jsem třeba jako tyhle levely jsme nikdy ve škole nedohráli. Protože ono... Jsme byli úplně blbí všichni. Mhm. Ok, udržíme si nějakou poslu... To se nestalo. Stává se i v lepších rodinách. To prostě neskočilo. Ty si tam lezeš, ale... Já nevím. Nahoru. No pokračujeme, no tak ono jako pokračuje, jako je takový hodně široký pojem. A few moments later. Whee! Whee! Juhu! Volím to bylo 30 sekundkám, když jsme byli trochu rychlejší. Ani diamanty nemáme, to je hrůzné, že? Víš co? Tak půjdeme sem. Jsme si jistí, že jsme sem chtěli jít? Já jsem na to už asi levej dneska, já nevím. A mám go there? Yes. And how much there? Much, jo, much. Ne. A já takhle jsem diamant, už jsem sem. Můžeme říct vteřinku? Teďka trochu zdržím, then, now you have to go down there. Down where? No tam. To nešlo. Skip. Můžeš dát skip? No, by watching, tak počkej, jak se zabijem. Nemusíme watching it. No tak jdeme jinam. Dáme asi poslední teďka. Jak to funguje? After me, I'll be coming. Nice. Já mám ready, ty máš taky. Já jsem chtěla ten diamant. Jo, tak ten vůbec nedostaneš. Můžeš, když na to budeš skákat, tak jo. Kouku. Já pak začnu skákat, ty na tom nemůžu. Jako se dostane? Dostaneme se nahoru, v klidu. Už jedeme. Aby se to nevyvážilo, počkej, tak když já budu skákat. Už jedeme, počkej, jo, jo. Dobré. Jsme jako zde šikovní, jsi vlastně holka, jde. Ale máme diamanty všechny. Ano. Máme čas a máme všechny diamanty. To nevadí. Myslím, že dobrý, ne? Asi. Jo, poslední hra dobrá. Doufáme, že se vám toto video líbilo. Ano, a pokud se vám zambam. Jo, teďka tam můžete titulky, jo, co jsem chtěl říct. Můžete taky navštívit náš Discord server, který najdete v popisku videa, a taky tam bude náš Instagram, protože na Instagram můžete jít, protože tam budete dobří. Tam budete super lidé a já vám věřím. No, these are mine. No, to jsou moje. A já jsem právě tady okradl Nelly. A mám někoho, že se dívali. Můžete tam do komentářů určitě napsat, co bychom měli zahrát příště. A já vám doporučím, znáte také ty papas pizzerie, papas bagetérie, papas kebaberie, možná i najdeme. Tak to bychom si mohli zakuchařit příští týden, ne? Ale příští video. Co vy na to? Já si myslím určitě. Takže mějte krásně, skládejte básně a čus! Udělali ten samý move prstama. OK, dobře. Ty chceš přijet? Já přijedu, jak mašinka to máš. OK. To tam taky, že Charlie je vlakový fanatik. Že co? Že Charlie je vlakový fanatik. To tam zaznělo, on nevypadá, že by něco... Počkej, vrát to zpátky, ne? Co to udělat i v té webce. Daj na to, zlato? I think so. Ještě musí do kurva se schopat, to je hrozné. Nabíjí škůr, jo. Sepnuj to. A musíme pak spolu vyměnit cartridge do diskárny. Jasno. Není problém. Jo, super, natačíme ve jako 2-4 minuty a zatím jen upravuješ. Víš, kde je sluneční brýle nejlíp? No. Na hlavě. Já vím, jak si dávám na hlavu. Nemá tam? Mhm. Na zlato? Yes, yes. Už se schovej. Čekaj, já se odsunu do kubu. Dobre, to sa odízne. Ja sa nechcela až vás. Ja, jeď! A proč se